Příklad. Jo. Dobrý den, dámy a pánové, za MC Rainbow Friends, ale nesmím použít krabici. Příklad. Já mám tyhle legendární, to je škoda. Tak, se to načte, ozvu se 3, 2, 1, takže načetlo se to. Ne, neplatí. Jo, dobrý. Mělo by nás být 11, prostě. To je těžký, to bude těžký. Já mám trik. Jako do skříněk se... Do skříněk se budu moc schovávat. A do tohohle třeba. Jinak by to bylo hard, totálně, jak bych nemohl. Ale já nevím, kam mám jít. Že to všechno vyžrali. Jak crazy sýr, který ho nejedě. Right. Možná se to bude sekat někdy. A zítra nebo prostě příští video bude možná lepší hlas. Kde byl? Tentokrát jsem si nepozval kamarády. Škoda. Jsem nachcípaný trošku. Ale to asi nepůjde poznat. Jestli jste neviděli Murder Mystery, jak jsem hrál minulý. A divíte se, proč mám tuhle mikinu. Na mých starších skinech. Počkejte, vám ukážu. Starší. Tady. Protože zrušili ten dres toho Real Madrid. Dobrý, ne. Nevidíš, nevidíš mě. Nevidíš, ne, nesmíš mě vidět. Dobrý. Dobrý, capka mě zachránila. Počkat, co to světlí. Dobrý, ale tak. Já nemůžu používat krabici v tomhle videu. Krabici používat nemůžu. To je dobu. Víš co? Tady po mně. Ne. Běž. Dobrý. To je dobrý pro ně i pro mě. Dobrý. Ne, pod rukou ruku podle stav, jsem chtěl říct nic na ten způsob. Dobrý, počkej, jak dlouho to máme? 4 minuty, bro. Wait, that was actually SOS that I mean, wow, it's a good thing. Až se to proskypuje, dám vědět. Říkal jsem, dám vědět. Tak, za chvíli se to skipne. Já, předtím, jak jsem říkal to dvakrát, nebo to, tak jsem zmačkal tlačítko stop, ale to nefungovalo. Tak natáčím.
Ne, ptaček je rybač. Hoši, pojďte dát těch. Zase do views. Tady máte easter egg, tam máš easter egg. Vůdců. A co jsem to chtěl? Jo. Takže pojďte dát těch 25 odběratelů. Zatím ten nejmenší cíl je 25 odběratelů. Máme 13. Musíme to dát. Zase zde je někdo bugl. To je jedno, kdybych řekl bugl nebo bugl. To by bylo stejný. Tak. 7 máme. Já jsem tam Blua. A kdyby se chtěli zahrát se mnou. A není to pro ty 6, 7, 8 let. 10. No to je jedno. No to je jedno, prostě. Nebo, víte co, uděláme to jinak. Je to pro všechny, tentokrát. Nedám to do příspěvku. Ale tady máte jméno moje. Přidejte si mě v boxu a můžeme si zahrát. Můžete být ve videu. A jak to uděláme? Kde budu natáčet? Pravděpodobně budu natáčet toho. Ale víte co? Budu natáčet 9. Ne, budu dělat 8. 14:30 a v 9 10:50 vyjde to video. Takhle nějak si můžeme domluvit. Co je to vety? No, to je jedno. To je asi jak kolikrát jsme vyhráli. Už tam je veterán. A já mám 14. Což by jako odpovídalo. Tam vidíme lkýsku. Tady žádná není. Ještě na tuhle a tamtu. Tam běž. Capko. V hororovkách mám takový pravidlo. Když máte prostě okolní zvuk, nestrašidelné, jako kdyby vás něco nahánělo třeba. Nebo prostě chápete, že by za dveřma někdo byl. Nebo prostě nějaký, že někdo jde. Když to prostě ty stopy, prostě, jak to říct, prostě, tak to máte špatný v tu chvíli. A podobně to má podobný pravidlo. I když to je, když tam máš okolní hudbu třeba, nebo okolní zvuk. A pak najednou to přestane. Se něco totálně pokazilo, podle mě. I podle toho hraju hororovky někdy. Green. Tady nevím, jak mě nemůže vidět. Já přijdu do toho. Mně se zase buglo. Ne, už se odbuglo. Tak dobrý, obešel jsem ho. Mě by zajímalo, co dělá jako. Protože tady jsem minulý to viděl toho, tu kisku, ne toho kisku. Ale další. Jdem. Jo, tamhle ptaček je rabáče.
chci líst. Dobrý. Můj hlavní cíl teďka, s tím, kolik mám odběratelů, tak je to. Pak bude 300 asi. Nějak tak. Teď bude 500, 700, 1000. Ale mám poslední notísku. A když tak ty, který mají příspěvky, tak ať mi napíšou, co bych měl natáčet za hru. Až vyřeším něco s tou aplikací na PlayStation, kterou jsem chtěl používat. Ale nějak mi to nejde připojit. Tak až mi to půjde, tak budu natáčet FIFA, Rocket League, FNAF, co tam je? Fortnite, Minecraft, Roblox tam mám. Třeba jdu se kouknout. Jo, ještě tam mám NHL, ale to asi natáčet nebudu. Jenom někdy. Dobrý, už se hraje. Neměl jsem jít spíš dolů? Ne, neměl. Tady máme 3 cukry. Nebo to je mouka. Jo, cukr. Štěstí, že to není mouka. Sladká. Tak. A ty, kteří to věděli předtím, a to nedělal, tak jo, už vím, že můžeš to. Že když tě chytí ten ptáček, je rybáček, jak mu říkám, ten žlutej, tak můžeš takhle skočit. Ptáček je rybáček. A myslel, že letí jako na mě, i když to. Tak můžete skočit tady do trampolíny. A to vás zachrání. Ne, blue. Modrá. Bum. Ale já chci víc, ale zároveň nechci. Dobrý. Štěstí, že jsem nešel. Mě by zajímalo, kdy vyjde 3, protože 2, prostě o 3 se mluví už dlouhou dobu. Nebo jestli vyjde. Podle mě nevyjde. Ale uvidíme prostě. Počkej, já nemám zaplay zvuk pořádně. 2, 3. Jsem cooked. Takže nakonec jsem to dal. Šel po mě Cyan, Blue, mě zmerčili, ale já měl ty 4 cukry a pak jako použil jsem krabici, ale jenom na to, protože jsem byl AFK chvíli. Proto jsem to vystřihnul. Nebo nevystřihl, zastavil natáčení a pak zapl zase. A pak prostě jsem to tam dal a vyhráli. Skoro. Nevyhráli, ale dokončili. Co se stalo? Však jste viděli, že jsem dodával doprava. Nevím. To je poděl. Korupce. Slovně korupce. Dejte odběr, jinak se vás najdu. A čau, tak jinak. Dejte like a odběr. A uvidí se, kolik to má mít zhlédnutí. Když tak udělám druhou část a čau.